Nakláním se nad postýlkou mého 3měsíčního broučka, který se teď cítí asi takhle. Jeho malé tělíčko je jako v ohni. A tak jsem mu dala Nurofen pro děti, který působí přesně tam, kde má, a pomáhá snížit teplotu jeho malému tělíčku. Aby se mohl zase smát, Nurofen pro děti. Speciálně vyvinutý pro děti od 3 měsíců. Novinka. Nurofen pro děti, čípky 60 mg. Nurofen. Vrátí dětem úsměv.